voda. Krev není voda. Řeknu ti to znova. Krev není voda. Krev není voda. Není voda. Krev. Rap. Krev. Krev. Rap. Krev není voda. Řeknu ti to znova. Ten můj obor se jmenuje v podstatě regionální rozvoj. Já jsem původem geograf, vystudoval jsem ekonomickou geografii, což má na univerzitě tady velkou jako tradici a hodně lidí je tady se zabývá jako geografií. Rektor je geograf. Paní prorektorka je geografka. Zároveň se dlouhodobě zabývám prostě transformací těch starých průmyslových regionů, což tady my jsme v jednom, takže já vlastně se přímo zabývám tím, co máme za okny. Určitě to Ústí je strašně jako zajímavý v tomhle tom smyslu, že je to taková krásná jako případová studie, která myslím, že i pro zahraniční publikum jako zajímavá, protože to, co se tady stalo za posledních 100-150 let, je jako ohromně zajímavý, jako i samozřejmě svým způsobem těžký některé ty témata, že odchod třeba toho původního německého obyvatelstva, potom co se tady dělalo v rámci toho komunismu, jo, takže potom ta transformace v 90. letech, která určitě v mnoha směrech nebyla úplně úspěšná. Teď nějaký pokusy, řeknu, 20 let poté tu transformaci nějak jako redefinovat, znova hledat nějaký témata, který by to Ústí mohlo nastartovat. Takže to takový jako věčný hledání prostě toho, kdy to město, které na jedné straně má obrovský potenciál, na druhé straně jako poměrně jako zásadní problémy, tak vlastně jak to vůbec poznat, to je ta první úloha té geografie, protože to vůbec samotné poznání není samozřejmě jednoduchý a banální. No a ta druhá rovina toho mýho tématu je teda, co s tím dělat dál. Role té univerzity tady v tom území je zcela zásadní, právě protože to území není dokonalý, má své problémy a ta univerzita svým způsobem jako řeší ty problémy toho území. Zase rok 9-7 a nebo 9-8. Každopádně dávno tomu to nastal posun. O level dál, do tvý doby jsem na stage jenom sám stál. Rapoval pro davy, čekal až naplní se sál. Ano, trochu jsem se bál. Chtěl jsem dělat rap s jakým, kdo by za to stál. Nebylo na výběr, nikdo nechtěl vzít si mic. Ty se jednou přišel dál z bar, scítil se alright. Získal jsem vlastně 6měsíční výzkumný stipendium prostě na americké univerzitě, kde jsem prostě mohl 6 měsíců být na té škole a bydlet a celkově tam žít jako prostě i s rodinou jako prostě řeknu běžný člověk. Toto v Bostonu, v Massachusetts, teď už to umím vyslovit ten stát jako potom, co jsem tam byl. No. Já mám Ameriku strašně rád a obdivuju to, ale co je teda hrozný, to je americký pivo, prostě to je opravdu tragédie. Takže a zhubnul jsem 5-6 kilo kvůli tomu, že jsem mnohem méně pil pivo, no, prostě. Jo, tak já se celou dobu snažím prostě jako poznávat ten svět, no, prostě jako no, aby člověk si nemyslel to samý, no. Se vlastně sešli Čech, Američan a Číňan a porovnávali jsme si ty svoje města, no. Čech, to jsem teda já ten Čech, pak Američan, ten profesor z Ameriky, který se jmenuje Justin Hollander, a pak je to náš čínský kolega, který se jmenuje Kai Zhou. A všichni tři jsme se potkali vlastně v Americe a vlastně všichni tři se zabýváme tím samým, to znamená jako vlastně změnou měst a to, jakým způsobem ty města, které třeba ztrácí počet obyvatel a celkově dochází k útlumu některých aktivit v rámci těch měst, tak jakým způsobem ty města na to můžou reagovat, aby se připravili vlastně na to, že jsou vlastně menší, ty města jako relativně menší. Ten důvod, proč jsem přišel do Ústí, je vlastně jako práce. No to já jsem vždycky chtěl být třeba manažer sportovního klubu, jako jo, to je pro mě takový sen. Ty začínáš pivem, jo? No jo, tak. To je bývalý rektor, je strašně přísný, před ním nesmíme pít alkohol. Vlastně současný děkan Ondra Moc, ten tady hraje někde teďko, i když moc mu to nejde ten tenis, on dělá líp děkana, než hraje tenis. Jo? A teďko to bude dělat prostě naplno prostě další 4 nebo 8 let. Prostě.
pojď, pojď mi, pojď, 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 pojď mi, pojď, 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 pojď mi, pojď, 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 poj